fluid-filled sac that occurs on the finger joint closest to the nail. The cyst may thin the skin and may cause a groove to form in the nail. Most patients who develop a mucous cyst have wear and tear arthritis, osteoarthritis, of the involved joint. The cyst has a stalk that is connected to the joint. It is thought that underlying bone spurs from the arthritis weakens the joint lining, allowing the cyst to form. Operativní akt. A mi kloužou prsty. Pochaj, ti to nezasviní ten telefon, vole. Stačí vymačku. No, koukám, to stačí vymačku. To je nějaký tvrdý hnisolín, ale... Vyzrálej řádně. Ale jo, už to stříká. Aaaa, ty vole! Já si to stříknu na držku. Jo! Jo! Hele, a večer jdeš na YouTube? Čo? Pojď to cáká jako svině, vole! Ty tam na profil na Facebooku, vole. Tak a ještě repete. To bude ještě pod tím někde. Jeden kunčaft. Ah, si píš do masa, ty vole, já čůrák. Tam toho je, viď? Mhm. Tak jen mačky, ne? Propíchaný už to máš dost, ne? Ty vole. A bylo tam něco černýho, viď? Že tam byla nějaká spoda? Počkej, počkej! To má na držce, ty. Ty vole, teď ti poteče, ale kamaráde, já mám za to, že tam bylo něco černého. Ty píčo, to je... Co to je, co to je? To je skřový, vole, to je jenom trn, vole. Hm, tak to ti to udělalo, ne? Proč on tak, vole, přáku? To dobře, to šlo mé vidět, jak mu to tam vylezlo ven, to černý. Ty mu to stříklo na držku, nestříkej to na mě. Chytěj, krávo, chytil jsi to, vole. Kam? Na ruku nebo na rukách, vole. Nechytil, tady, vole. Ty buzno. Nestříkej to na sebe, vole. Tak počkej, pojdem, 3, 2, 1, start. Počkej. No? Aaaa! Můžu vám to? Ty pičo, ale celé jele, ty jo. Ty se můžeš jí koupat, vole. Aaaa! To je buzná, vole. Říkej to jinam. A kam to? No je na mě, vole. Říkej mi to na oči, ať mám ústý obočí, vole. No, doktor KCZ, vole. To mohl jít na špalice, že tam mohl vládnout celý, ale byl prý. Musím pořádně vyčistit, viď? Říkej to jenom. Počkej, vole. Já jsem propíchaný, už to máš dost, ne? Nemáš.
Že tam furt jeden hnis pod tím, vidíš to? Myslíš, jo? No tady je, ne? Já to jenom nemordoval, ty. Už to jenom mačky. Pojď tady rudla, vole, tak už vám tady hondle, ruský pojďte nosu. Myslím, už to je všechno, vole. Už jen taky zabarvený. Jak to tam zkušit, ti odmře. Já ty výry si to ráno. Thanks for watching and please subscribe.